Dobrý den, přátelé. Dneska jsem si pro vás připravil krátké praktické demo k bezpečnosti vícefaktorové autentizace. Chci poukázat na jednu slabinu vícefaktorové autentizace. A to z toho důvodu, že někteří lidi si myslí, že vícefaktorová autentizace je dokonalá technologie, která nás ochrání proti všemu. Tak to určitě není. V podstatě vícefaktorová autentizace nás chrání pro případ, že by někdo zjistil naše přihlašovací údaje do nějaké služby, ať je to e-mail, bankovnictví nebo nějaký e-shop. A to tím způsobem, že když se vlastně někam přihlašujete, tak kromě uživatelského jména a hesla potřebujete ještě třeba jednorázový kód, který vám přijde SMS-kou, případně do e-mailu, nebo vám je vygenerovaná nějaká aplikace, nebo potřebuje schválení skrz nějakou mobilní aplikaci v mobilu. A to je to, proč čemu nás to chrání. Ale v podstatě i vícefaktorová autentizace se dá obejít. Ona nás totiž chrání jenom během přihlašování. Ale jakmile jsme přihlášeni již do nějaké aplikace nebo do nějaké služby, tak je ta vícefaktorová autentizace už ze hry a v podstatě útočník nám může ukrást tu identitu. A jelikož ukázka bude lepší než 1000 slov, tak pojďme na to. Teď se koukáme na webovou stránku Seznamu, kde se dá přihlásit do e-mailu. Já zde mám založený jeden demo účet, který je chráněný dvoufaktorovou autentizací. A tak se na něj přihlásíme. Tak. Heslo je zadáno, heslo je správně a teďka vlastně chce po nás Seznam, abychom potvrdili ověření skrz jeho webu, no, skrz jeho mobilní aplikaci. Což provedeme. A teprve tehdy jsme přihlášeni. Takže v podstatě někdo, kdo má jenom uživatelské jméno a heslo, by se tam přihlásit nemohl, protože by mu nikdo nepotvrdil to přihlášení skrz tu mobilní aplikaci. No, ale pokud by náhodou můj počítač byl napadený hackery, tak oni mi můžou vlastně ukrást tu identitu, aniž by potřebovali mít přístup k mému mobilnímu telefonu. No a jak to udělají, tak to je jednoduchý. V podstatě, jak jsem říkal, ten e-mailový server nebo ten webový server musí vědět nějakým způsobem, že jsem to já. A pokaždý, když vy na něco kliknete, tak prohlížeč tomu serveru posílá nějaký údaj. A ten údaj je uložený v cookies, takzvaných sušenkách, to jsou často ta stejná věc, která na vás skáče na každém webu, kdy se vás to ptá, jestli u vás můžou ty stránky uložit cookie a jestli vás přesto můžou sledovat. No a to, co mě zajímá, je tadyhle ten parametr DS. Já v podstatě si ho jenom skopíruju, kdybych byl útočník. Samozřejmě takhle to děláme přes grafické rozhraní a myší. To proto, abych to jednoduše demonstroval, útočníci na to mají programky, které běží na pozadí a vlastně tuto práci udělají automaticky. Tak, a teď jsme na počítači útočníka. Otevřeme si webový prohlížeč, jenom si tady můžeme ukázat, že útočník, jelikož je připojený přes VPN, se nachází v Rusku. To proto, aby to bylo celý důvěrhodnější, to, co tady ukazujeme, protože je to úplně jiná IP adresa, než byla ta oběť. A otevřeme si stránku Seznamu. Jakmile se nám otevře stránka Seznamu, ono to chviličku trvá, protože přece jenom ty data tečou do Ruska a z Ruska zpátky do České republiky na Seznam, tak uvidíme, že máme stránku Seznamu a nejsme tady přihlášení. Takže to, co teď uděláme, je, že vlastně my do toho prohlížeče vložíme identitu toho uživatele, kterou jsme si unesli. A pokud teďka dáme aktualizovat stránku Seznamu, tak zjistíme, že už jsme do toho e-mailu přihlášení a dokonce opravdu skutečně můžeme přejít do doručené pošty. A tady vidíme, že jsme opravdu přihlášeni jako Alice Patron, přitom jsme přihlášeni na jiném počítači, který se připoje z úplně jiné země a nemuseli jsme přitom znát ani uživatelské jméno, heslo a ani mít k dispozici dvoufaktor nebo druhý faktor, kterým bychom to přihlášení potvrdili. Tak a to je vše. Abych to shrnul, vícefaktorová autentizace je velice důležitá a šikovná, ale neochrání nás při všech případech, a to zejména tehdy, když ten počítač, na kterým se přihlašujeme někam a projdeme skrz tu vícefaktorovou autentizaci, je kompromitovaný. To znamená, že má pod správou nebo pod kontrolou někdo jiný. Doufám, že se vám moje demo líbilo a budu se těšit zase příště.